Já vás vítám v Tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. Zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že Tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, Hadonoš je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se Zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku. A pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už Rajneesh začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviela. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhamphorash. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhamphorash. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumejt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka se mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když si dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Vítám vodnáře tedy z Rozence od 13. února do 8. března u tohoto výkladu. A uvidíme, co budou karty chtít vyjevit. Zjednodušeně řečeno, vstup do roku 2021 nebude tak snadný, protože vás tu bude hodně něco držet zpátky. Spíš než něco někdo. Někdo, jeho představy, jak byste měli žít, co byste měli udělat. Zkrátka lidé, kteří budou se snažit vás zatlačit do škatulek, pozic nevýhodných, nutno podotknout. A nejhorší na tom je, že vás budou opravdu dlouho zdržovat, abyste mohli udělat ten první krok do toho roku 2021. Já tady zdržení cítím třeba 6 měsíců, jo, kdy jste chtěli už jako vystartovat kupředu, udělat změny, žít si podle svého. A ne, prostě všichni sabotujou moje snahy se vyvázat a používají k tomu veškeré svoje schopnosti a talenty. A ještě to se mnou myslí dobře, přirozeně, jak jinak. A vznikají tam proti vám koalice. Koalice, které jsou vaši smrtí, jo. Úplně se tím rozklíží stará přátelství, jako z těch vám nezbyde nic. A pak to ještě cítím, jakože dlouho, ještě to tam cítím do roku 2022, budete proplouvávat jezerem mrtvých ryb, když to tak jako přirovnám básnicky. Jezerem mrtvých ryb, tedy jezerem, kde ty ryby představují všechny přátelství, které šly jako vniveč, jo? Který se spikly proti vám a který chtěli to nejlepší pro vás, ale ve svém vlastním zájmu měli velký ideály a sny a přání a všechno si to na vás projektovali. Uh,
ale je tam jakýsi vor. Vor, který představuje jako netypické, nechci říct přátelství, protože to je moc silné slovo v tom procesu, netypický uskupení, menší uskupení lidí, který prochází něčím podobným. Je to jako kdyby se u vody potkali s někým na deci a zjistili, že vypráví o něčem docela jako, co prožíváte právě vy, a najednou tam ještě je někdo jiný, kdo to odkejve. A toto bude vaším pomyslným vorem, že vlastně se kolem vás vytvoří, jako kdyby se všichni chytli vlastně takový jedný klády, jo, kterou proplujete to jezero těch mrtvých ryb. A že tam těch mrtvých ryb jako je hodně. Dobrý je, že už vás pak neobtěžují. Protože proč? Protože jste se tam jako vyjasnili jste si věci. Sami v sobě, tím jste dávali a začali dávat jasnou odpověď. Bohužel trošku pozdě, protože jste si celou dobu mysleli, že se to nějak jako uklidní. Ne, neuklidnilo. Všichni do vás ryli jako ještě víc. Je to jako, když by vás zbytečně někdo furt chytal za ruku, jo? Jdete na nákup, kam jdeš? Proč tam jdeš? Co tam budeš dělat? Jo, taková energie. Kde jsi byl? Co jsi dělal? Proč jsi mi nezvedal telefon? Jak to, že ses neozval? Celou dobu se na tebe čeká, to ses mohl ozvat. Jo, taková energie to vlastně je, ale není od jedné konkrétní osoby, je to prostě jako kdybyste se vymkli na jednou kontrole těm lidem. A pozor, zdá se, že na vaší straně se nic nemění. Ale cítím, že u těch druhých vzniká silná rigidita, aniž by si to uvědomovali. Že jejich názory jsou kostnatější a kostnatější, až jsou úplně na kost stvrdlí. A v tom už jako vy nic nezmůžete. Ani kdybyste se duchovně rozkrájeli, tak s tou rigiditou kolem sebe nic nezmůžete. Dobré je, že z tohohle období vzejde jako jedno, víc bohužel ne, jedno takové jakoby spojení, které se později ukáže jako kamarádství. No minimálně se budete s tím druhým třeba navštěvovat doma, když to tak řeknu, no, že tam vidím někoho, kdo vás zve na večeři, ale ta osoba už je s někým spojená, už jako má někoho pro život. A ona vás jako přizývá do toho svého života, aniž by tam byla tendence vás zaškatulkovat jako kamaráda. Což vám vyhovuje a bude vyhovovat a proto to přežije. No a pak tady je jakože dlouhá konstantní snaha někoho vás přesvědčit o své lásce. A skoro mi to přijde, nevím proč, pomenovat jako zub času. Jo, zub času. Moje láska nepodléhá zkáze. Zub času. Tady se zakousne dost tvrdě a ta osoba si s vámi vyláme zuby. Jo, jdete si svou cestou a chcete si hlavně uchovat nějaký tajemství. Jo. Chcete se soustředit na práci, na vydělávání peněz, ale budou tam nějaké omezené možnosti. Určité věci se vám odkryjí až v druhé polovině roku. Co se týká toho vlastního směru, problémem jsou určité závazky, které máte, ale je tady určité slibné obchodní spojení. A pozor, to je to, o čem jsem hovořil, že se tam objeví někdo, kdo vás pak přizve do svého života. To znamená, vy tomu dáváte v roce 2021 jako stavební kámen. Co se týká toho tajemství, tak
potřebujete mlčet ohledně svých vztahů, jako ohledně svého vztahu, pokud máte vztah. A pokud máte vztah a bude vám do něj někdo vstupovat zbytečnými otázkami, budete potřebovat nastolit rovnováhu. Takže tohle je nevýhodná jakoby karta pro všechny zvědavé kmotry, když to tak řeknu. Jo, jo, jo. Aj nevím, proč jim to pobavilo. Tak, co se týká toho odkladu, no, vy se máte naučit jako víc zakrývat svoje plány. Máte za úkol vytvářet kolem sebe tajemství, nemáte nechat druhé lidi nahlížet do vašeho soukromí, nemáte je spravovat o svých plánech, ale zároveň nemáte lhát. Což bude trošičku těžký někdy při energii těch zvědavých kmotér. Ježišmarja, to je vtipný. Tak. Dobře, ještě si vytáhneme kartu, co se vám tady otevře za jako proces. Nahota. Řekl bych, že je tady jako touha ukazovat se, která může vést ke sdílení třeba intimních fotek. A pozor na to, že tady ta karta v podstatě říká, že tam je něco, nechci říct patologického, ale je tam nějaká bolest, která mě k tomu vede. Možná nějaká nenaplněnost. Možná je to jen velká bolest, o který potřebuji skrz to utíct. Nahota mi ještě chodí ve spojení s těmi kartami, jakože snaha druhých lidí ze mě strhat šaty, aby ukázali moji pravou tvář, jako úplně zbytečný, no. Ale tohle se vám tady bude otevírat. Nahota, zranitelnost. A říkám ještě jednou pozor na zneužití jako vašich intimních fotografií. Proto hlídat si svoje soukromí. Jo, asi tak. No, máte to zajímavý. Tak já se budu těšit příště. Držte se, mějte se. Pa, pa.